se řekne kuchyň nebo nábytek, každý si představí pracovní desku, dvířka nebo nějaké dřevěné prvky. Ale nábytkové kování je ten detail, který rozhoduje o tom, jak vše bude fungovat, vypadat a jak dlouho vydrží. My v Induro.cz se snažíme vybírat to nejlepší kování od těch nejlepších výrobců, tak, aby povýšilo hodnotu nábytku v interiéru. Já jsem Ondra z Induro.cz a dnes se krátce podíváme na to, co vlastně nabízíme. Podíváme se také pod pokličku, například na to, jak zboží balíme, jak ho posíláme k vám, na co se specializujeme a z čeho u nás můžete vybrat. Induro.cz je český e-shop s nábytkovým kováním. Nabízíme kování do kuchyní, šaten, koupelen a tak podobně. V našem sortimentu najdete například výsuvy, závěsy, uchytky, různá technická kování, jako jsou závěsné lišty nebo rektifikační závěsy, potom sokolové nožičky, ale v sortimentu máme také LED profily, LED pásky a komplet všechno, co potřebujete k výrobě nábytku. Snažíme se vybírat produkty, které dobře vypadají a dávají smysl při každodenním používání. Velkou částí sortimentu jsou nábytkové uchytky. Snažíme se vybírat trendy kolekce, jak barvou, tak tvarem, ale v nabídce máme také třeba bezuchytkové systémy, jako jsou Gola profily, anebo samozřejmě kování Typon nebo Push. Další naší specializací jsou elektrozásuvky. V našem sortimentu najdete nespočetně modelů, které jsou různě vybaveny. Hodí se jak do kuchyně, kde třeba naleznete bezdrátové nabíjení nebo silné USB nabíječky, pro to, abyste si mohli nabíjet tablet, ale umíme taky vybavit kancelář nebo konferenční místnost. Vše dokážeme připravit na míru tak, aby ten daný uživatel byl spokojený. Velkou částí našeho sortimentu je chytré kování. Jde o kování jako například sklopné postele, které jsou umístěné do skříně, nebo různé výsuvy pro stoly, které jsou umístěné do minimalistického korpusu a uživateli nepřekáží, pokud je nepotřebuje. A nebo například rektifikační závěsy, které v nábytku nejdou vidět, ale přitom jsou extrémně pevné a unesou i těžší kusy. Za e-shopem však není jenom web, je zde spoustu každodenní práce, jako je příjem zboží, jeho balení a posílání k zákazníkovi. U velké části produktů se snažíme je držet skladem, proto aby objednávky byly vybaveny co nejrychleji, a taky se snažíme dbat na to, když už produkt je křehký anebo vyžaduje nějaké speciální zabalení, tak to dodržet, aby dorazil v pořádku. A pro koho jsme určeni? Pro truhláře, výrobce nábytku, architekty, interiérové designéry, anebo pro obyčejné lidi, kteří si chtějí vylepšit a udělat svůj interiér modernější. Proto dbáme na to, aby kování bylo funkční, dobře fungovalo a bylo kvalitní. Ať už řešíte velké věci, jako je kuchyň, vestavná skříň nebo šatna, nebo naopak malé věci, jako je výměna uchytek či přidání zasuvky do stolu, věřte, že je to to, co vás ve výsledku potěší a udělá vám radost. Pokud vás zajímá moderní řešení nebo další typy a novinky v sortimentu nábytkového kování, nezapomeňte navštívit náš e-shop in-duro.cz a taky nezapomeňte sledovat náš YouTube kanál, kde naleznete další atraktivní obsah. Těším se na vás u dalšího videa.